osadní. Jak jako pane? No, jako pane. Pane. Jo, já jsem to slyšel, tak aby to má být. No. Tak já to vem ještě jednou trošku rychleji, byť no. Jako. Tak asi tam. Asi no. Paní, mám nápad, nesu vám iPad. Milovaná Vlasto, před mého e-mailu přijmi ode mě srdečný pozdrav, tento e-mail ti přinese štěstí. Originál pochází z Nizozemí. 9 dní po obdržení této zprávy budeš mít štěstí. To není žert, štěstí ti přijde e-mailem. Musíš ale tento e-mail přeposlat 20 známým a počkejte, co se potom stane. Aha, důstojník bod dostal $2000, ale ztratil je, protože zapomněl e-mail přeposlat. Gustáne Seda obdržela tento e-mail, přeposlala 20 známým a několik dní na to vyhrála v loterii tyba do 3 miliony euro. Na co ty pořád myslíš, teda fakt? Karl Gebit e-mail smazal. I hned mu zemřela žena a syn spadl ze skály. Gebit přesunul e-mail z odstraněné pošty, přeposlal 20 známým, žena se mu uzdravila a syn! Syn se zachytil v pádu ovičněle k stromu! Na žádnou cenu nesmíte řetězet z tohoto štěstí přerušit, líbáte být je. Jo. PS, si bylo věřit, že jim to napíšu na ICQ, ať se mě konečně přidá do přátel na Facebooku. Jo, holky, já jsem založila profil Divčí války. Takže co děláme? Klikáme. Já jsem říkala, že založila pěkný profil a já jediná mám pěkný profil, tak já můžu klikat. Takže budu tak. Dámy, tenhle e-mail jenom potvrzuje to, co si myslím. Hrozí nám velké nebezpečí. Ano, Přemysl mě dneska odkopl jako prašivýho kojota. Chystá se Mela, ale toho Bohdá Perun dopustí, že my zvítězíme. Jdete se mnou? Jasně, Per. Ty, vlastně neměla bych ještě s Křetem promluvit, když on už mě dlouho zve na sbírku motýlů, takže bych k němu zašla. No a při té příležitosti bych jako... Já už jsem tam byl. Fak jo. No a co? Co? Má tam nějakýho... Jsi motýla? Jo. Takhle velkýho. Tak to mi díky tašky, protože mě tam Přemysl zval taky, víš, no. Ale já jsem tam poslala ctiráka, aby jsme byl podívat a zjistil, že Přemysl tam žádnou sbírku motýlů nemá, aha. Jo. No a co? No. Tak proč mi tam asi zval, že jo? Že jsi blbá. Ale, jsi blbá. No, seš. Hele, kdyby pozval na motýly mě... Tak jsi blbá, ty. Ne, mohlo být všechno v pořádku, víš. Jenomže mě na motýly nepozval. Mě ne, křupan jeden ze stadic. Ale já vím, co uděláme, holky. Napíšeme chlapům dopis, jo? A když neodpoví, vyrazíme. Je z baráku. Co? Tady ty zbraně si rozeberte. Ty často volné, ty piš. Víš, že mám akorát jediná pejro, víš? Takže. Ale tak já si si tak pojedám. Můžu? Můžeš, no. Muži, vyplé mě hadí. Pepky, muži s někým. Smolaško. Muži, vyplé mě hadí. Protože nám působíte jenom utrpení a nedali jste nám nic. Jenom trápení a trvalá těhotenství. Jakože nám nedali nic na to, co srubí stát postavy! Srubí ne! Na co? Chceš nějaká mysterická? Vykopali studně a přivedli vodu. Aha. A mítí naše lesy. A na cestách bezpečno. Aha. No a taky nám postavili letiště. Co? Teda vlastně obětiště. A jak už říkala, na silnicích je bezpečno a taky nám nosí dárky. Jo. Převážně mě. No jasně. Děláš. Tady koukám, tobě ozvlášť ty dárky nosí. Ty jsi prdla! No. Podívej, teď jsem taková nevyvážena. No, jo. Jestli to mám i tady, nebo tady, nebo potom tak otočím těhotná, nevíte. Nepíš. Muži, vyplé mě hadí. No malo, jo. Protože kromě domů, jídla, studí,
kuchní, obchodů, pomalu, obětišť, mícení lesů, mléka, medoviny, strdění, pomalu ti říkám, na komu kožešin, jantaru, soli, krocení, zlíkovi, tě říkám pomalu, ne? Teď to smrdí jak lípa. Tak je to stejný dřevo, ne? Víš, se nám nedali vůbec, ale vůbec nic.